Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 12. září, od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Situace na finančních trzích včera zůstávala poměrně klidná. Vidíme, že evropské indexy i indexy v Americe si své pozice relativně držely. Ty ztráty v Evropě byly minimální a v Americe jsme lehce rostli. S&P 500 vystoupilo nějaké téměř 40% a znovu se začíná postupně přibližovat k té hranici 2900 dolarů. Takže ani včerejší sánce nějaké úplně zásadní změny na tom sentimentu nebo na tom fundamentu nepřinesla. Trh stále spíše vyčkává. Včera těch důležitějších dat bylo opravdu poměrně málo. Za pozornost stály například výsledky z Británie, kde byly zveřejněny statistiky z trhu práce. Tam byl zajímavý růst mest, který vlastně dosahoval 2,6%, zrychlil 2,4%, čekalo se 9,4%, ale přestože to bylo pozitivní překvapení, tak na tom vývoji mezd jde vidět, že my se v podstatě držíme už od roku 2015 někde kolem 2,5-2,6%, takže ta situace se zase až tak výrazně nemění a Libra na to tím pádem ani moc nereagovala, takže ta data tak nějak jsme přežili bez větší úhony. Myslím, že samozřejmě pokud by ty mzdy rostly trochu více, 2,9-3%, pak už by to pro tu Libru mohlo být podstatně zajímavější. Jinak dění na Libře je v posledních dnech zajímavé také z důvodu toho, že se hodně mluví o Brexitu. Podle těch nových informací se Británie s Evropskou unií chystají na společný summit, který by se měl konat už vlastně někdy v polovině listopadu, a na tom summitu by chtěli podepsat tu dohodu o vystoupení Británie z eurozóny, což je docela příznivá zpráva. Na druhou stranu stále ještě není dořešena ta nejtěžší otázka, což je hranice mezi Irskem a Severním Irskem, a také se hodně mluví o tom, že uvnitř vlastně strany Terezy Mayové konzervativců je takové spiklenecké hnutí, jestli to tak můžu nazvat, které nějakým způsobem se snaží o to dosáhnout jeho odvolání, protože údajně zradila a prostě tu vizi čistého Brexitu a čistého vystoupení Británie od Evropské unie. Takže je tam ještě spousta rizik, která samozřejmě na Libru mohou negativně doléhat. Ale jak jsem už říkal v minulosti, nějak se mi zdá, že všechno pomalu směřuje k tomu, že se ta situace začne postupně uklidňovat. Když se podíváme na situaci na devizovém trhu, tak včera na většině měnových párů panoval docela klid. Eurodolar 1,1580, 1,1590, a tam se toho zase až tak moc nezměnilo. Když se podíváme na Libru, rovněž minimální změna Libra navzdory těm lepším výsledkům z trhu práce nakonec trošku ztrácela. A zatím se drží na tou úrovni 1,30, když v podstatě teď ráno už je na té úrovni přímo. Tohle situace na japonském jenu. Japonec zám lehce ztrácel, zřejmě tomu i přispělo to mírné sklidnění té nervozity na finančních trzích. Každopádně i nadále kolem těch 111 zůstáváme, tady žádné velké změny. Docela zajímavý byl Kanaďan včera, který dokázal hezky zpevnit po té, co Trump komentoval ta vyjednávání mezi USA a Kanadou ohledně těch nových obchodních dohod. Podle Trumpa ta vyjednávání jdou dobře, takže to kanadské měně pomohlo trošičku se získat pevnější půdu pod nohama, zpevnit a dostala se zpět na nějaký 1,3060, a samozřejmě ta dohoda, pokud by skutečně k ní došlo a Amerika by se po Mexiku dohodla i s Kanadou, by byla pro kanadskou měnu dobrou zprávou, jinak ten fundament na kanadském dolaru podle mého názoru dál zůstává příznivý. A to oslabení Kanaděnu právě v těch minulých týdnech souviselo s tím, že tak se obával, že ta dohoda se může trošku zkomplikovat. Australan včera bez změny na páru s dolarem, Novozelanďan nám lehce ztrácel, ale ty ztráty nebyly nijak velké. No a když se podíváme ještě na drahé kovy, tak ty si ty své pozice víceméně udržují. Každopádně pro ty drahé kovy a situace není úplně jednoduchá a ten trend podle mého názoru zůstane i nadále spíše negativní. Konec konců mohly by k tomu pomoci i ty rostoucí americké výnosy, které už se nám opět blíží ke 3% hranici. Samozřejmě těm výnosům určitě pomohly ty výsledky z trhu práce a ten růst mest. Výhled pro růst sazeb je stále velmi dobrý v Americe, šance, že to zvednou už tento měsíc je téměř 100% nebo 95%, něco takového. Šance, že to potom zvednou ještě jednou v prosinci už nějakých 70%, takže to je věc, která samozřejmě nemá příznivý dopad na drahé kovy a může
na ně i nadále doléhat. No a ještě ropa, která nám vystoupila na 79 dolarů, hodně se mluví o tom hurikánu Florence, který se blíží vlastně k východnímu pobřeží a který může nějakým způsobem poškodit tu ropnou infrastrukturu, takže to je věc, která momentálně zdá se být na ropě tématem číslo jedna, která ropě pomohla k těm vyšším úrovním. Pokud jde o dnešní seanci, tak z těch zajímavějších věcí tam to pět moc nemáme, my v podstatě čekáme hlavně na ten čtvrtek a na pátek, hlavně na čtvrtek samozřejmě. Každopádně z těch dnešních dat Evropa nabídne snad ten výsledky průmyslové produkce v Itálii a to máme v Itálii a v eurozóně, které budou zveřejněny v 11 hodin. Ze Spojených států, respektive Severní Ameriky, tam máme dnes výsledky PPI. To jsou teda Spojené státy a v 16.30 tam jsou ještě zásoby ropy ve Spojených státech a to je víceméně všechno. Ještě ve 20.00 vlastně, ve 20 hodin, tam máme béžovou knihu americké centrální banky, což může být zajímavé, ale spíše nebude, protože ten trh si myslím je docela jasně nastavený ohledně toho výhledu pro sazby momentálně. Takže spíše chučí a samozřejmě čekáme na to, jak se budou dál vyvíjet ta politická rizika spojená s Trumpem a Čínou a také čekáme na to hlavně, jak zítra dopadne to zasedání centrálních banka a výsledky americké inflace. Až ta zítřejší šance bude opravdu důležitá a může přinést docela zajímavé změny jak na Forex, tak na akciový trh. Takže tolik pro dnešek od dnešek, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, sledujte nás na Twitteru a na Explosu a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.